Tak jo, ahoj lidi, vítám vás u tohle videa prvního Sportnightu. Tak jdeme na to. Tak. Teď jsem momentálně daleko dostal tady nějaké věcičky, ale furt nemám žádný skin. Tak, tam se to teprve ještě načítá. A už to bude. Uvidíme, jestli vyhraju. Jestli ne, tak já to vypnu, protože... Tak já mám lepkové ruky. Tak. To vidíte trošku rozmazaně. Tak já padám. Kdybyste se divili, co to je za zvuk, tak je to ten ovladač. Já spadnu tady. Sakra, ten někdo bude padat taky bez tak se mnou. Tady už jde týpeček. Ne, 2, tak to nedám. A sakra. Dobrý hned. Mám jeden kill zatím. Tady už jde druhý někde. Ajoj. Tak ten mě porazí. Sakra. No. Tak nic. Tak to se úplně nepovedlo. Tak jo lidi, já už budu končit. Musím. Takže čau.